No, takže máme 3/4 hodiny, ne? 3/4 na 6. A já vyrážím akorát ode mě. Jdeme se podívat na Radouň, na rally. Je, vypadá to, že bude krásně. Když tady může být hezky, tam může pršet, nevím. No, tak já sedám do auta a vyrážím. No, tak jedeme se podívat. Pokračuje, tady je to pěkný, ty vole. Lodičky. Sice nevím, kde jsme, teda. Nějaká cho. Co to bylo cho? Něco odkud? Počkej. Turistická oblast Toulava. No, vidíš to. To už se Toulava hezky teda. No to jo, to už. No, je to tady pěkný. No, tak pokračujeme dál. No, tak už jsme dorazili. Je tu lidi, to jsou historici. To bylo Erko. Takže už jsme dorazili, tu lidi mraky, neskutečný. Najít to tady, to je taky pecka. A vyšel tamhle, je ta bílá šáde. To jsme potkali. Ten je taky pěkný most. To je jak bába jede, ty vole. Hey!
Děkuju. Thank you.
Thank you.
Půl polosu za jeden závod, jo. Co bych byl jel, ty vole. Ale on tam nic netá, ty vole, on to tam vzal celkem normálně. Ne, to koupil dobrý. Jo, tak. Na latěre, aby to dělal pořádný hyby. To dělal pořádný bomby. Za chvilku pojede. Vše 40, na chvilku pojede chojí. Má 50. Teď jde 52. Jo, takhle. Tak už tam dělají místo! Ty krávo, jedna bomba,
Jedna polosa, druhá polosa. A třetí. Tohle bude třetí polosa, to bylo slyšet. To bylo slyšet, jak to tamhle. Ty krása. Ty krása. Tady už není místo. No ty vole. Doufám, že tady Kvojín taky neodělá polosu, vole. Jo, ale dobře to tam vzal. Jak jste seděl vedle na paty, vole. Tady povídat. Vodáť. Paty, vole. Pak se budou plemit cigán, co to a jo, vaří taky dobře, ty. Márek, ale že nejde na krev. Márek. Yeah.
takovýho to vyškolil asi. Yeah.
ty vole. Ty vole, to bylo... To bylo blesk jako kráva, ty vole. Tak musí. To bylo, ty vole. No, to bych dělal to kastu. Jako kráva, ty už. Thank you.
jezdí na naftu. Čtyři generace starší auto, ty. Má ty vyšší aktivní kriminu, má jsem do vádolu. A tady vidět, jak on to, jak to i tím plynem korigoval, jestli vidět, že táčka vyjel to, a jakmile jsem to srovnal. Tady je. Tam dávaj, kluci. Dávaj, jo. No, jedna bujka, nějaký co. Naberu a bude to. A pak to bude úplně nás třeba. Pak to nebudu držet na svém, myslím, že to bude půl hrama. Tam je, ale to ještě mokro. A máš teda normální gumy. Tak má jenom 1, 2, 3, jenom koriguješ tím plynem, jenom to, kam to chceš, aby to bruslilo. A normálně to jako... Já mám vodu, já tam mám 140. Skoro 2 kW, nebo 1,5 kW na kilo. Tlačí ho, Fes, tlačí ho. Okolo toho zase. Tohle to v 1.40 s turbínou, to je jako král. To byl masakr. Má bej vůle nebo něco, já nevím nic. Já bych to nedal dohromady. Kdyby to rozebral, už by to bylo rozebraný na půl. Já se skládal takhle do bedny a odbez bych to hala. Ty vole, to bylo pěkný. Tady to šlo pěkně. To šlo pěkně, úplně boká, když pěkný, ale to je. Thank you.
se nechali fotit. No, ale to... celý bokem, ty vole, úplně. Ne, není,
vlastně. Jo, to je tam, tam to je, no, nemá bílou kapu. To není možný, to je tady nějak hodně brzo než tam ty vole. Že jo? Že jo? Ty přidal ty vole. Tohle, ty vole.
vidíš, ty rovince, to už vidíš, že to má fakt na hranici, buď se to přetočí nebo na oky. Co nejmíš mít, ty vole? Takový kalupy tam s tím. Tato škrobka jela po třech kolech, ty vole, to není možný, ty vole. Na ty rád koukám. I. O, ty vole, pěkně taky to. Katka, ne? Yeah.
vidíš jako taky kotlety. A normálně já jsem tohle to vole díl, když to měl tkán, ty vole, s tím, když 110 tam asi žrát, že to 110 jede, ty vole, tak jo. Jo, ten to je tam kočíroval kolbu. Alfa už je doma, zradou mě, je asi 8 hodin večer. Všechno to přežilo. Dojeli jsme cajku, všechno v pořádku. Tak, no. Jsem unavený, jdu si dát kafe a něco sníst.